Takže čau lidi, z našeho videa. Dneska si hrajeme s mým kamarádem, který se jmenuje Štěpán. Čau lidi. A hrajeme si dneska Battle Zero Bolt a možná i Battle Royale. A zkusíme tam na ty killy. A Štěpán si prostě poprosil o to, aby jsem přijel k ním, tak jsem přijel k ním, že jo? Já přijel si ke mně. Tak můžeme hrát, kámo? OK, dobře co? Já se ještě změním skin. A můžeme přijít, a jestli se vám tady ta série líbí, tak určitě nechte odběr a like a zvoneček, protože aby vám neuteklo žádný jiný video. A ještě vidíte tu Štěpánův obrazovku, ne mojí zrovna. A jinak mám podobný skiny, že jo? Jo. No, teď máš trošku víc. No, tak můžeme jít na to. A napište do komentářů, jestli se vám tady ta série líbí, a kdyby se vám líbila, tak budeme točit víc takových sérií z Fortniteu a možná si někdy dáme i Lego. To se hodí k tomu dávno. A pojď. Úplně stejně. Dneska mu. Ani jsme si neřekli. Ty pojď a já to dal dřív než ty, ale najednou dal se to. Ale kam, ještě jak si tam potočila těch hlava spolu úplně. Takže kam padnem? Sám nevím, kam můžu rozhodnout. Já bych padal do... Já bych padal do Juice. Tak jo. Honza už tam je, to bylo trošku zpomalený. Ale nemám to moc zpomalený, jenom ty... No dobrý, jsem tady já. Čau. Takže, čau. Kam, takže... Do parkinka to je daleko, takže padáme sem. Okay. A to máme, ať jinak tady tudy, jdeme tady tudy, no, dobré. Já už jsem chtěl dát emo. Tam se šlo. Jo, tam. Tam jsi to dal ty. A kdyby se vám tady toho video líbilo, tak určitě, už jsem to možná říkala, dejte like a odběr a zvoneček. A zvoneček můžete si dát určitě, protože aby vám neutekly další videa z tady té série Fortniteu. Budeme jich natáčet strašně moc. A odběrem a lajkem nás určitě moc podpoříte. A přivede to nás k tomu, aby jsme natáčeli víc takových sérií. Ano. Sakra, tu je to. Kde? Kde asi? Jdu tebe doma. Aha. Nejenom tu jde, ale i týpek. Kde seš? Tamhle. Já mám ještě zbraň. To není týpek, ten pífíčko. Co jsi říkal? Nic. Samý hlavy tady. Dobrý. Kde seš? Chceš pumpu? Ne, já jsem zbraň. Tady jsem kámo. Ne, to nemám rád třeba vůbec. Ale jako na blízko, já to třeba nezaměřuji. Chceš tu pumpu? Nechci. Tak si Ty krásu záda. Já jsem krok. Dej ho. Dělej kámo, dej ho. Pál! Střílej! Mluví! Ty seš, no tak tady ta hra nám nedala štěstí. Ale kámo, proč se nezabil? Já nevím. Já ti říkám, až si vezmeš tu pumpu. A já jsem si ji zrovna chtěl vzít. No tak určitě. Doufám, že zabije tu dotek. Ne si.
ona by to zabíjela. 179 levelů, jo? No, 100 let. Není nevím. Podle mých výpočtů. Já jinak hraju na PlayStationu a Honza na Nintendo, takže mu to jde hůř, ale na PlayStationu hrál docela dobře. Ale já to umím nejlíp nebo umím to docela dobře i na počítači, ale nejlíp to umím na PlayStationu. Asi tak. Na Nintendo mi to vůbec nejde, to jsem prohrál všechno. Kámo, gridy! Ne, tak ne. Dělej, použij to. Tam letíme. Už to ještě jednou. Tam někdo dělá gridy. Já vím, já to viděla. Right side. Tady ne. Tohle je naše nejoblíbenější lokace. Jo. Tak sem padám jen s tím kámošem, který má Diamond. Vlastně on už bude hrát FNCka. On má Diamond v rankede. Takže bude hrát FNCka. Se mnou ne, já rankedy nehraju. A mám asi Gold 2. Potřebujete platinu. Víc než platinu potřebuji. Tomo, jsem zase někdo padal. To vždycky štve. Mám někomu ubrat shield. Aha, já si nebudu možná nešát to shield. Prostě to po někam hodím. Co tam děláš? Já jsem ho spikexoval. Hezky pěkně. Já jsem ho na boje spikexoval. Chudák. A on je taky pěkně. Ale další. Jo, Kernu, počkej, neko. Upikexujeme. Horník. Mám si pikex? No, mám ho. Ty si upikexuj toho druhýho. Ne, ale kam on je skoro víc. Bacha! Týpek! Pikexem. Jak se tě bojí? Už se bojí. Neumírej! Jsem tě pro mě ubral kill. Což mám kill tam. Jsem byl já? Ne, aha, jsem nezabil. Ne, já jsem ho zabil. Mě to když jsem dal 2 killy. No? Mě 0. No, tak. Ale já jsem dal 2 killy jsem. A mám furt 70 HP. No, já mám 100. Chýchý boj. Kurva, jen to střílí. Kámo, týpek má pumpu, ale je strašně low. Kámo! Ty mrazek samík! Samíku! Kámo! Mrazek samík! První Čech! Ale jako, lidi mi teďka říkáme real, a my jsme před tady tím videem dali asi 2 viny. No právě. A teď se nám nedaří. Takže doufám, že se nám tady tu hru už bude dařit. Honzo mi pořád prohrává, no. Snaž se trošku. Se snažím. Já jsem nedal ani jeden kill, vole. A vyšlo to? Jo, já jsem dal 2 killy. Taky jsem. No, protože ty lidi měli pikex. A protože jsem jednoho nahitoval, no, bych ten kill nedal, bych tě tam zabil. Takže jdu. Kámo, ty už tam jsteš? Já už jsem sám. Co tam děláš? Čum.
Wow. No já už tady taky čuluju. A já to točím! Můžeš zabít za to, že jsi to dal. Kámo, ty jsi nějak divnej, tak já zabiju toho druhého týpka. Kam letíme? Ale pořád, že si chceš jet? No nevím. Jdeme na střechu. Mám metky. A tady mě do fajtu klíčem. Já jsem na střeše. Tam, kde jsou NPCčka. Aha, já jsem tady s týpkem, který mě chce ubít exovat. Jako ne, nechce. Já jdu po týpkovi. Kuda, nehodno! Tu za tu ahoj. Pomoc! Kde seš? Nejsou na týpci, pomoc! Půjdu za tebou. Ty jsi malem odpálil. Já tě odpálím. Do prdí kamaráda. Ne, to nejde záda. Na balkoně. Na balkoně, kámo, má snipu. Odnes mě. Pomoc. Odnes mě. Hoď mi do auta. Jak se to dělá? Kámo. Kámo, ty jsi úplně... Kámo, ty jsi... Kámo, proč nehraješ normálně, jak jsi hrál? A mě vůbec nemůžu najít zbrán. No tak hledej. Tam všude ležejí pumpy a ty hledáš jenom SMGčka, které jsou do zero buildu úplně na nic. Teda do buildu, my hrajeme zero buildu. Kámo, musíme se víc snažit. Já budu tryhardit prostě. Budu tryhardit. Okay. Ale nevím jak tryhardit, když umím buildovat. A hrajem za buildu. Tak ničemu ne. Ale jako... Já umím hrát líp než teďka. Ty taky. Ale Taky, tak ale- proč netryhardit? Budeme tryhard team. Tryhard duo. Největší tryhard duo na světě. No. No, dobrý. Paráda. Už tam seš a já to budu čekám. No. Kamo, teďka musíme spadnout někam jako, aby jsme se nautili, potřebujeme do roundu. Já se kouknu kam. No. Teďka jsme viděli. Ale jdem se nautit. Tam jsou rybičky, takže budeme mít čím se healovat. Pojď, tam jsou rybičky. Když budeš mít 2 rybičky, tak máš vyhráno. 2 na shieldy a 2 na životy. Jdeme být rybák Minecraftovej. Rybák Fortniteovej. Jdeme rybák Fortniteovej. Ne asi. No ty tady vynechal zbraň, děkuji. Ale tady padají taky zbraně. Z vody.
Ale málo kdy se to stane. Tak už si beru, nemusím ani chytat. Mám si prut. Tady je prut. Kde? Kde asi? Ale nevím. Tady. Tady je pruty. Tomu se říká prut, Honzo. A nemůžu chytat ryby z něj. A moc to ryby jenom v Minecraftu. Aj, kde? Co to doby mi už to stačí. Už mám 3 na healy a 2 na shieldy. Mám zbraň, kámo. Ty jo, jsi mrtvej. Vidíš před sebou to SMGčko? Prej nemáš zbraň. No tak tam toho moc nechytím. Yes, další tady torbičko. Nemám štěstí. Tak zády. Small fry. To je. Můžu to sežrat? To hodím zpátky do vody, to je nějaká... Tady máte žraloci. No dobrý. Poslední průd hodin, jestli mi nepadne zbraň. No, už jsem... Aj, rybička. Ne, hra vypadá tady ty small fry, jdeme už. Mám asi SMGčko. To mi ne. Mě nenechám. Cože to ne? To je moje. Já jdu ještě chytat asi. Tam okolo. Já nechci tady small frye. Yes, bylo super. Flopper, to asi sem jíst nemůže. Aha, to tady ta. Jo, tak jdeme, já už mám nahutěno. Asi. Pojď sem. Počkej na mě. Píkové. No nekecej. Má dobrý líp. Crack. Crack nahoře. Nový tým. Dobrý? Dobře. No ještě není dobře. Dobrý, asi vyměním za průd, ale... Za jsem začal směním, ale to. Tak co? Daří se ti? Jo, daří. 10? Pomoc! No moc se ti nedaří teda. Jo, střílej! Máš louk! Aha. Hezky pěkně. Nešel vám někdo ze zadu? Našel. Šel kam? Když tak dole máš rybičku, tak se rozvíjí. To jsi nachytal. Tady máš shieldy ještě. Vypadlo z toho týpka. Tady máš rybičku. Jednu. Ne, já už jsem šli snědl, to je dobrý, já jsem měl. Kam já chci něco jiného než tady tu pumpu. Já něco musím vyměnit za jednu rybičku. Je moc strašně málo zbraní. A ta pumpa kámo? Aspoň azul, no. Dávat. No to skrčil. Krok. Opěkexujeme ho. Pickaxe. Pickaxe.
takovou Big Shield. Tam to je dobrá hračka. Jo, je špatná. No ale špatná je zrovna spíš. No to jo, bychom na čem museli být. Já mám rybičky 4. Já se mám čím healovat. Mám dobrý zbraně docela. Kde jsou? Nahoře. Nahoře. On má strašně moc HP. Hlava jak? U pickaxe ne. Team pickaxe. Aha, tak ne, dole. Je dole. Dělej, zabij ho. Mě zabijou. Jsou dole. Ale jeden nahoře. Já se postarám o toho nahoře. Postaráme o nahoře. O toho nahoře jsem se postaral. Ty pickaxe, pickaxe. Pickaxe, pickaxe, pickaxe. Já jdu ještě chytat ryby, kámo. Protože já mám málo ryb. Mám jednu už jenom. Ale proutek. Jak? Smoušíš? Tady jsem zabil ty typy. Jo, já zabil toho. Zde, flower. Flopper. To je ta flopper. Ty tancuješ? Nenkáš. Hele. Smoušíš. Dobrý, jdeme, mám 4. Počkej, ještě si něco vytáhl. Nábor. Kamu tak ta zóna je. To ti říkám. A to je. Kamo, sorry, že mluvím prostě. On mluví prostě, já ne. Jo, ty taky. Kdy? Cítím. Můžu tě střelit? Hodně. Když jsi utopil? Hodně. Tady máš. Bylo rychlejší než ty. Ahoj. Už skočím. Kam šlo do zóny, ale rychle. Ale žabka. Kamu jaký zdobil vlastně. Já bych, žabka. Jsem tamhle. Tady nebo nahoře? Tam jdem. Nahoru? Nahoře. Blázne, jdeme dolů. Tam budou nějaký amatéři. Protože dole jsou vždycky amatéři. Dole je 10, nahoře je 1. Jsou tam. Jsou to amatéři, já to říkal. Tady jsem dal svůj 3. kill, když jsem hrál Fortnite. Aha, tak já jsem prostě to. No tak to nebudou amatéři. Rozbijím to auto! Rozbijím to auto! Jsi spolu dohýlovat. Jo, vybuchne, ona vybuchne! Yes! Jeden jede? Jsou dead. Tam mám 2 hátka. To je zbrojně.
kámo. Tady je. Hlava, hned. Pohodička, pohoda. Komu? Díky. Ale jako, je to jiný, jak to hejbání s tím. To úplně hejbá s tím. A je to těžký, kámo. S tím Markem se mi nebude hrát docela dobře. Je to těžký s tím, je to těžký s tím hrát. Já si říkám, jak je to těžký. No, je to těžký strašně. Striker a R. Chceš něco? Ne, budu rozhodný. No tak já mám pro tebe nápad. Já dělám fišku. Já dělám fišku! Tady jsem. Už letí. Tak to u nás 2 týpci. Chceš ještě jednu fišku? Ne, jo. Budu mít 2. Jo, takže někoho rebutujou. Teď se někdo střílí. Tamhle jsou. Tím se nehraje dobře, kámo, to je... Nejde, to není, to je těžký. Pozor. Okay. To maj! Hezky pěkně, ne? Vystupte, Stamíruje! A jsou tamhle broskové. Broskve. Někde vzadu. To je přednost. Jestli dáme hnedka první hru win, První výhru, jo? Já první výhru, jo? no. Můžeme se dostat. Bacha má. Dokšovi. Volám má unletí. Yes? Někdo tady. Jdeme pryč. To jsou dobrý. Oni mají nunčaky. To nesnáší. Tam nechoď tam. Yes! 24. Týpek má 24! Jak u nás ví? On ví o tobě! Ví o tobě ten player? Ne, neví. Pomalu. Spoj se. On o tobě nikdo neví. Kde seš? Tady. Nechoď za mě, jdeme víc za zóny, jdeme pojď. On má nončaky a já to nesnáším. To na blízkost, to je mrtvý prostě. Na blízkost to je prostě mrtvý. Nemám tečka, jako máme šanci vyhrát. Velkou šanci. Ne, to chci já. Ninčaky, jako Ty chceš úplný kebab? Kámo, tak já ti dám ještě tu jednu. Nechci. Za to. Ne, A já s tím umím. já s tím umím ještě líp. Ne. Jo, tak tam nejdu. Skara. Máme Skar. Ne, to je ten boss. Takže.
silu proti němu. A už ho do zóny. Do zóny zběháme. Jak to máme obejít? Hele, 8 lidí, posledních 8 lidí, borci. A my jsme v zóně. Kámo, ta zóna vyšla nejlíp. Ta zóna teďka vyšla nejlíp, co mohla. Jo. Teď sem půjdou lidi ze zóny. A my, kámo, nebudou mít shieldy jenom. Aha, tam jsou týpci nedovedli. A hodně dobrý. Kámo, jak rychle mu ubíraj. Tam nejdu do mě, bro. To se schovat. Jo, sice mám nunčaky, ale... Co děláš? Nic. Vyšli kanálem. Dneska. Kámo, jakou stranu chráníš? Že oni budou z obou stran i ze zadu. Stratí. Stratí? No tak někdo musí... To by bylo nejlepší skrině. Já už vidím. Já taky. Nestřílej to jen. Kde ho vidíš? Tam? Tak skrčit? A oni vyšli, oni za... Ne, oni budou mít zlatýho skara. Už jdou po nás, už nás viděli. Jo, jsou tam. Už po nás vědějí, to je konec. Aha, to je konec, kámo. Jdeme. Zabij ho. Dělej. Dej ho. Yes. A to nebyl ten boss. Ne. Oni ještě fajtí s bossem? Nevím. Už jdou. Už jdou s bossem. Aha. Je knok. Já se dám jedničku. Kamu, co má? Někdo do nás pálí. Dělej. Musíme do zóny, bro. Zóna bude obírat po 3 teďka. Po 3 bude obírat? Nebo po 2? Asi po 2. Ne, po 3. Takže hlídej zónu. To jsou úplně klapky, kámo. Ne, asi. Je to 1v1 a to... Ne, to jsou ty týpci s bossem. Takže budeme být skara. No, nezabili. Oni nechali medaion, ne? Že mu bude... To byl ty? Jo. Kámo, přesně. Kámo, my nemáme high ground. Pojď do toho domečku. A zavři. A skryť se někde, spoj se. Že tohle bude velká bitka. Já se bojím, kámo, asi klepu. Oni mají skara a nevím, jestli mají... Jo, mají medailonek. Už běží do zóny, takže bacha. Kámo, jestli zóna nevíde, prosím, ať vyjde. Jestli zóna nevíde, kámo, tak jsme mrtví. Jestli vyjde... Ne, ona vychází k ním. No, už jdou, bacha. Už jdou. Kámo, bacha, jestli otevřu ten domeček. Jo. Je to 2v1! Je to 2v1! Jdeme. 2v1! Jdeme nahoru. Hýluje ho. Oni chcípne na bossa. Oni umřeli na bossa. Vidím ho, je nahoře. I v zóně jede. Ten jede, chudák. OK, on má nunčaky. OK.